dokonce i nohu. A prohnaná potvora a nedovolím ti ani tohle! Je jako hát! Má v sobě takovou divnou vlácnost! Když budeš mermomocí chtít? Tak co? Řekněte, nejsem já snad dobrý křesťan. Ujal jsem se zmetka, který snad ani není člověk. Povstal ze slizu. Grecka. U nás na zahradě. Si lázní. No co je? Není to k smíchu odpověsti, troubo. Tak dávaj čertu, ty duše lokajská. Vy už jste pěkně předal. Jestliže v tu chvíli, kdy ho zradím, mě pán Bůh zavrhne, já přestanu být křesťanem. A nebudu s tím mučitelům lhát, protože budu od Boha propuštěn. A z jednoho vola se dvojí kůže nestává. Výborně. Tak Ivane. Ty ji považuji za zázračnou, ale já teď před tebou na ní plivnu a uvidíme, jestli se něco stane. Já říkám, že se nic nestane. Co lepší mi jde? Bez významné nahycovatý čert, možná se na něj neschováš!